Já vás srdečně zdravím, měsíční štíři, a vítám vás u vašeho výkladu. Než začnu, tak bych chtěl jenom říct, že pokud byste chtěli doladit ten svůj výklad, mrkněte na ten podle svého slunečního znamení. Nicméně jenom tak pro doplnění, když by tady nebylo něco jasného, nebo když byste cítili, že to s váma úplně nerezonuje. No, tak se na to podíváme. Je tady nějaké profesní setkání, je tady nějaká vzdělávací aktivita. Úplně mi chodí, že pro ty, kteří, nebo ty měsíční štíři, kteří potřebují doplnit své vzdělání v rámci nějakého semináře, tak pojedou a bude to mít pro ně nějaké benefity. A pro ty, kteří třeba podnikají, tak je vidět, že tady začíná se obsah vyprazdňovat a bude potřeba najít nějakou vizi. Takže tady je hledání té vize, takže tady je proces nějakého vzdělávání, setkávání. Nemusí to být nutně jenom zářím, může to tím zářím nastartovat. A je to všechno za účelem, aby se ten život nestal nějak přízračným, ale aby se stal znovu naplněným. Protože je tady vidět, že je tady takový sestup do tmy, až mi chodí jako symbolicky, že vlastně to prázdno je vlastně obsaženo v té tmě, že to prázdno se bude projevovat tak, že se vám nebude otevírat co dál, nebo co můžete nabídnout, nebo jak se dál posunout. A vlastně klíč pro vás je najít si to správné, co vás naplní. A jsou to zřejmě informace, jako cítím tady hodně ty informace. Pod tou bránou do tmy máme nevědomost, což mi ukazuje na jako nedostatek know-how v nějaké oblasti a začínající proces jakési obrany, kdy se jakoby vymezujete vůči nějaké kritice, která je tady ale celkem konstruktivní. A vlastně jenom poukazuje na ty slabiny v tom smyslu, že tam není dost vzdělání nebo dost informací. Takže je to jako vymačkaná houba, kterou potřebujete znovu naplnit nějakou pěnou a možná to vzít jako takový krásný očistný proces pro sebe. A ono mě nechodí, že by vás to konec konců ani nebavilo. Dokonce mi přijde, že tady nemusí být něco vyloženě jako systematického, že to může být skutečně i to jedno setkání, kde vy budete v úžasu a řeknete si, ty jo, tak takhle jednoduše já jsem to mohl dělat nebo můžu dělat, no tak to je skvělý, to je úžasný. A začnu vám tam potom už k tomu chodit nápady. Že mi chodí, že vám chybí nějaká jedna klíčová informace, abyste mohli realizovat svůj plán a vy vlastně se pohybujete v tom životě jako s přistřiženýma křídlama. Takže je potřeba jenom to, co děláte, doplnit o něco, o nějakou vizi, představu nebo nějaký návod a tím se to celé rozběhne. Je tady i dohled učitele. Možná, že vám pomůže, když někdo z vašeho okolí vám udělá vhled do těch vašich věcí. Tam bych byl v pozici takové jako zvědavosti. Jo, jsem zvědavý. Pak tady část z toho všeho tvoří ještě inspirace minulostí, kdy se vám vyjeví určité vzpomínky, situace z mládí nebo z nějakých předešlých dob. I tam leží nějaký klíč k přeuspořádání toho, co děláte. Pardon, já se napiju.
Je tady to setkání jako klíčová karta. Pokud by se v mém životě nic nehýbalo kupředu, pokud bych měl pocit, že stojím na místě, tak to, o co se budu snažit, budou setkání. A možná právě s lidmi z té minulosti, proto aby mé vztahy nebyly v energii přízraků, ale aby tam bylo něco nového. Takže ne jako jít oprašovat stará přátelství, to ne, ale setkávat se. Mám pocit, že s váma tady přijdu teď ohlas. Možná to prázdno je i vyprázdnění od nějakého planého povídání mi teď chodí. Mořská víla a rybářské sítě. Duchovní poklady. No, tam mi přijde, že vlastně v tom procesu, ve kterém budete, no už je to tady znovu, tak se budete snažit vlastně osvobodit tím, že vyplujete nad hladinu jako ta mořská víla. Možná, že spatříte něco, co jste do té doby neviděli, anebo objevíte něco, co jste nikdy necítili, ale je to vlastně vystoupení z té nevědomosti. Jo, že začnete víc poznávat. A je zajímavé, že ta mořská víla je vlastně pod kartou brána do tmy, která je o neochotě se narodit. Která je o nutnosti připravit se na to přijímat. Je to o přeladění se na nějaké světlo. A je to vlastně krůček předtím, než člověk vklouzne do toho života. Pak mi tady chodí ve spojitosti tyto tři karty, že je tu setkání s osobou, které je hodně vášnivé, sexuální, ale nemusí z něj nic vzejít. Může to být jenom nějaké naplnění lásky ve vašem životě. Vlastně je to ten symbolický příběh té malé mořské víly, co se zamiloval do toho prince, že? Takže zřejmě tady ty dvě rybky, které nám tady plují a které plují s odvahou skrz temný útes, tak potřebují něco zrealizovat. Možná, že tady je nějaká společná cesta, to ne, že by nebyla, ale nemá takové klasické cíle. Založit rodinu a tak, je to spíš tak nejdřív se spolu naučíme třeba žít. Takže v té vztahové stránce tady je hodně cítit propojení dvou světů. Dokážu si představit pod tím spojení partnerů z cizích zemí, a z cizích krajů obecně řečeno. A možná, že ta chybějící vize tady může být pak naplněna právě spojením těch dvou cest, že možná zrealizujete něco až se svým partnerem, řekněme to takhle. A pak mě tady cinká do hlavy pořád ten učitel a říkám si, co když se máte stát jeden pro druhého učitelem, a nebo co když ten jeden z vás je učitel a něco vyučuje a může toho druhého něco naučit, pak i to setkání by získalo jiný význam. Tady hlavně drží ta karta božské plány. Vlastně je to v božském plánu, takže co s tím naděláme? Je třeba následovat svoje nápady, je třeba žít svoji inspiraci a brát to jako cestu. A to, co chci dělat. Ne jako na tom hned něco budovat, jako budovat na tom podnik, budovat na tom své živobytí. Já můžu dělat spoustu věcí, protože mě to inspiruje, že mi to chodí a je to cesta. A možná z toho jednou vykrystalizuje něco, co je smysluplné a konec konců nakonec to pak bude o splněném dětském snu.
Mě tady pořád tahnou pozorností ty stopy. Teď mi to úplně nemůžu se teď na to dívat jinak než na stopy nějaké motorky nebo nějakého dopravního prostředku. Možná dostanete nějaký nápad, kam jít, nebo kam se přesunout, nebo kam jet, ale bude to ta společná cesta, která vznikne až tím setkáním. Stejně tak mi přijde pod tím učitelem a konzíliem, že jsou tu nějaké cesty. Možná, nevím, třeba pojďte na seminář tamhle do Krkonoš, nebo pojďte na seminář tamhle do Německa. Je tady nějaká vzdálenost, která je potřeba vykonat pro to, aby byla ukojena zvědavost. A tato karta na konci, to mi přijde, že vůbec nedává smysl s tím vším tady. Možná potřebujete především opustit nějakou konstruktivní kritiku. Ne, přijmout. Potřebujete přijmout konstruktivní kritiku, abyste vyvázli z pocitu nějaké falešné oběti. Něco se tady objevuje z minulosti, ale podle mě tohle je spouštěč, vlastně, který to celý rozeběhne. Že vlastně z toho vyplyne, že už nechcete být nadále v nějaké nevědomosti. To je možná ten pocit oběti, že chci se přihlásit ke své síle, chci vystoupit z té nevědomosti, chci poznat nové věci, chci být zvědavý, chci cestovat, chci se vzdělávat, chci se spojovat, chci někoho najít, chci najít svoji vizi, chci o sebe pečovat. Zajímavé. No, je tady vidět znovu to spojení s někým a pravda je, že tady máme stejnopohlavní pár a čistý záměr. To znamená, že vlastně to, co jsem tady viděl, může také odkazovat i k lesbické lásce, mi chodí. K nějakému setkání, které je intimní. Nepřináší klasické naplnění jako v partnerství pro toto prázdno, ale jsou tam možné jiné cíle. Takže hledání nějaké vize. Já jsem to pojmenoval jako, že vidím dvě lesbičky, ale nechápejte mě špatně. To není nutně, že všechny ženy musí žít sexuálně s ženama, tak jsem to vůbec nemyslel. Spíš to cítím jako citově, že tam může se objevit osoba, která osloví vaše srdce a která k vám bude mít blízko a bylo by možná uspěchané to jako celé zahodit, jenom protože tam je jakási blízkost. Tak tak, víc tomu asi nemám říkat. No, teď ještě, když jsem to řekl, tak mi tady chodí, že je velmi zajímavé spojení karet 24 a 25. A 23, jak krásně nám tady vyšlo tohleto spojení. 23, 24, 25, možná, že v září v tomto čase někoho potkáte. Tak mějte oči otevřené. No. My se uvidíme příště, mějte se krásně.